Já jsem to už natáčel celou dobu, tak. Jako nenatáčím, ale dělám takové malé součástky, víš? Hezky, to nebylo zase tak nejlepší. Ale už mě musí zabít asi. Jak už vyráš na úzkou, mě musí zabít. No, s kombatkou už nejsi zas tak dobrý. Ale normálním to nemluv. Ok, ok. Ušu. I can't breathe another. What you got? 30? How? Wish you were. I can't breathe another day. I can't breathe, I'm married to the ocean. Boom, boom, boom. Ne, hezky. Ne, nejsi. Ušu. Můžu to dělat. Wish you say. But that movie yesterday, Hocus Pocus, was so good. Ty, kdo je lepší, ty nebo já? ¿Cómo estás? Radic, Radic solo. Es que hay. I'm a wushua. Už máš pampičku, jo? Už máš pampu, jo? Bye, don't kill me, don't kill, don't kill, don't kill, let me just dump my cousin. Never. Proč? Ne, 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 ne. Zůstáváš hezky tady. Boom.
That would have been sick.